Sledujete reportáž televize FilmPro, zpravodajství z vašeho regionu. Příští týden si připomeneme 75 let od konce druhé světové války. I když jsou v Klatovech zrušeny všechny květnové kulturní akce, přesto by se na toto výročí nemělo zapomenout. U příležitosti 3/4 století od osvobození našeho regionu americkou armádou se chystal slavnostní program. Přestože není možné jej uskutečnit, vzpomínková akce v menším měřítku proběhne. 5. května si připomeneme nejvýznamnější den novodobé historie našeho města, a to je den, kdy na Klatovské náměstí přijeli americké tanky a skončilo tak pro Klatovany hrůzné období druhé světové války se všemi jeho útrapami, se strachem o život, se strachem o to, zda se ještě někdy setkají se svými blízkými. Bohužel v tomto roce, kdy je to již 75 let od tohoto památného dne, si nebudeme moci toto výročí připomenout v plném rozsahu, jak jsme plánovali, přesto pominout ho rozhodně nepomineme. Navštívena budou stejně jako každý rok místa, která připomínají události roku 1945. V 10 hodin na Zůří a posléze ve 13 hodin u Klatovské radnice spolu se svými kolegy položím květiny, abychom uctili památku všech obětí druhé světové války, a slavnostně bude vyzdobeno město. Na Klatovském náměstí bude znít dobová hudba připomínající právě ten květen roku 1945. Chtěl bych poprosit všechny vás Klatovany, pokud budete mít možnost a chuť připojit se k těmto památným dnům, můžete přispět výzdobou svých domů, tak, abyste doplnili tu městskou. A pokud byste chtěli položit kytičku také k pamětní desce u Klatovské radnice, prosím o jediné. Dodržujte všechna doporučená opatření našimi epidemiology, tak, aby se nákaza nerozběhla opět tam, kam nechceme. Další zajímavé reportáže naleznete v televizi FilmPro. Vysílání sledujte i na internetu. Nenechte si od nikoho kecat do svého života. A plňte si občas nějaký sen, když je třeba úplně malinkatej, ale je třeba tady to dělat. Kultura, sport, zábava a dokumentární filmy. To je regionální televize FilmPro. 24 hodin denně. Zprávy od Plzně, jihu až po Šumavu. Já bych popřál televizi FilmPro klatovští diváci, aby se na ně rádi a intenzivně dívali. www.filmpro.cz